Strana 49, cvičení 2. Přečteme si zadání: Může složením dané sítě vzniknout kostka? Tak vidím tady čtyři sítě, jakoby na slepení, a jestli z nich složíme kostku, tak já to vemu trošku na přeskáčku. Já vím stoprocentně, že ta možnost B z toho složím kostku. Když udělám tady z těch čtyř a ohýbám takovou ohrádku a přiklopím ji z vrchu a ze spodu, tak mám určitě kostku. Tady. Tak, podobně vypadá i možnost D. Tady jsou jenom ty dvě horní a dolní posunuté, takže já když udělám takhle tu ohrádku, ty čtyři, přiklopím z vrchu, přiklopím ze spoda, budu mít určitě kostku. Tak, a co ty další dvě? Já si myslím, že by to šlo i tady, zase. Tady z toho, dám ten dohromady ten to okolo té kostky a tímhle udělám vršek a tímhle ten přiklopím spodek, tak tady. Jo. Ale tady mi to nějak nevyhovuje. Když bych tohle dal do kola, tak tady by se mě tyhle přeložily a ze spoda by tam byla díra. Já bych z tohohle udělal mističku, ne kostku. Tam by do ní bylo vidět tou by se nic hrát nedalo. Tak tady s tím nesouhlasím. Mám pravdu? Aha. Takže. Síť A, B a D jsou sítě, ze kterých lze sestavit kostku, slepit, no ale z C ne, protože tady jedna přibývá a tady zase jedna chybí.